to chtít mít jakože rychle, buď to můžu dělat jakože to udělám rychle, jo, ale většinou toto válaný si žádá jakože prostě tu nohu prokreslit tam, jo, takže to třeba přetáhnout tady přes 2 nohy. Takže to úplně pomalu, buď můžu mít ruce tak, při verbojníku, anebo hore. Jo, tak když mám hodit ruce hore, nebo tak. Ale takhle je to horší, protože takhle, když máš ruce, tak si netleskneš, jo? Tam je ještě potom takový, jakože takový ty tleskací cíky, to už neuděláš takhle s rukama, to už musíš mít ruce nahoře. Takže základ je prostě, začnu verbovat, tak dám ruce hore, jo? Nebudu se jakože vzdávat, ani nebudu mít takhle, jako, že posiluju, ale prostě ta ruka musí dělat takový jako mírný oblouk a prostě jakože od sebe nějak, to je už jedno potom, tak jakože otevřený dlaně. A pracuji vlastně i s těma rukama. Při verbojníku můžu stát na místě a udělám verbojník taky. Udělám verbojník tím stylem, že jenom třeba prokroužím v kolenách. Jo? A nebo si jakože tlesknu, vyměním ruce. Můžu mít jednu ruku dolů, to tady přispěvu. Tlesknu, vyměním. Je to prostě o tom, je to o tom, co kde uvidíte a co se vám bude líbit, jo? Je to taky takový, jo? Chce to jezdit a uvidíte to tam. Na těch jednotlivých už, protože každému z vás se bude líbit jiný verbojník, jako budete tancovat jinak, jo? Takže verbojník není v podstatě, že jo, teď třeba z začátku to budete tancovat všichni stejně, jakože budete na 1 kroky a pak si uvidíš ten krok a už to každý zaprvé prokreslí jinak a taky to jinak necítí. No tak teď s vám, jakože tak uděláme ty cifry, tak vlastně toto je ta první, teda to se si zkusili. A teď, dá se to ještě zesložit, že se to dá na 3 kroky, takže první krok je, první doba je, doskočím, vyhodím nohu za sebe, podrazím a je to jednoduchý, dokročím, mám nohu za sebou. Jo? A teď vlastně, jak kdybych si chtěl podkopnout patu. Akorát předrazím nohu před sebe. A dokreslím už ten stejný krok. Ten třetí. Takže to je. Raz, 2, 3. A musí to být raz, 2, 3. Ne, raz, 2, 3. Ale raz, 2, 3. To musí být prostě raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Zpomaleně, jo. Takže zpomaleně udělám jakože takový oblouk a doskočím na nohu a tím jde druhá nahoru. Podrazím, stojím tak a dorazím oblouk. To stejně i na druhou stranu. Většina si to je obousměrný, takže... Na druhou stranu je to samé, takže udělám tak. A je to úplně to samé. Nakroužím, jakože si naskočím si na nohu. To můžu udělat i takhle, nemusím vůbec dělat toto. Stačí dělat jenom toto. A už stojím, jo? Takže jenom jakože doskočím. A můžu to dělat v podstatě úplně na místě. Nemusím jít. Buď to můžu dělat takhle a stojím o 2 metry dál, anebo to udělám. A hnul jsem se o 10 cm, jo? Není, jako nemusíte to dělat úplně na široko, jako že bys udělal tak, abys došel pak ty 3 metry. Ani to tak jako, že nedělá, to je prostě, vidím, že mám trošku místa, tak tu cifru můžu roztáhnout, jo? Ale většinou je to lepší dělat to na místě, takže... Když budeš tancovat sám, tak budeš chtít zaplnit plat, nebudeš tancovat na místě. Jo? Když tam bude 5, tak už jste si zavazili. A to potrá. No, takže další. Vlastně, teď tady to poklikávání. Na první, když stojím, tak jakože první udělám šup. A stojím. To je první, to je jakože první. A teď zapevním. Raz, 2 a srazím. A to stejně. Raz, 2 a srazím. A teď raz, 2,
2, obrátí, 2 a srazí. Tam už je to potom jedno, to už je potom na vás. Důležitý je vlastně, aby dát si ty nohy od sebe, abyste měli stabilitu. A u toho to je ještě práce rukama. Takže jdu a ruka jde dolů. Ruka jde s kolenem. Ukazuješ, ano. To koleno, který mám, jakože dolů, tak ta ruka jde s ním. A jdu na druhou stranu. A ta ruka jde s ním. Dělám, jak kdybych vlastně chtěl nabrat vodu, jo? Do té dlaně. No a teď vlastně to je to stejný, akorát, že to můžu udělat rozfázovaně, takže první udělám 1, 2, 3 a srazím. A mám to na 3 doby. 1, 2, 3, srazím. Tak, to. Další krok je tady tento vlastně. Nakročím si, vyhodím si nohu a teď je tam. 1, 2, 3. Že prostě s tím, že si v tom koleni, jakože zakroužím, udělám toto, tak ti mají poskočit. Protože na druhou stranu to pět. Dělejte to na tu nohu, na kterou vám to bude líbit, já to tak když si naskočím na levačku, když si naskočím na pravačku, tak to levačku taky neprokreslím, protože to nemám jako pořádně, nemám to natrénovat, dělám to na druhou nohu. A je to spíš ne jakože do boku, tak je to dopředu, jo? Takže si vlastně nakročím a udělám 1, 2 a udělám malý poskok, nemusím jakože. To už je jedno, to už můžeš dělat. Můžeš dělat 1, 2 a uděláš. 1, 2, 3, 4. Jo, zase jako ne moc, ale může se to tam jakože víckrát, když to chci udělat rychle. Pak je tam vlastně tady toto je jenom, že si stoupnu, buď tak jako, a můžu se prokroužit těch kolenách do rytmu. Jo? A pak je tam vlastně tady to sunutí. A vždycky při každém tom dosunutí, tady to blbě klouže, jo? Ale to vždycky dopadnu trošku do kolen. A udělám to tam, udělám to zpátky. A ještě to můžu dělat takhle. Takže to musí, je to vlastně, je to do rytmu, takže dělám. 1, 2, 3. Nedělám to moc dlouho, já taky musím ještě něco z těch nákladních. Jo, ještě tady toto. Ještě vlastně vyhodím pravačku a vyměním, takže udělám. Obráceně to je. Ani obráceně to je. Prostě. 1 a dokreslím tady toto. Je to, jak kdybych udělal tady toto, akorát, že tam mám tu první dobu, že si vyměním ty nohy. Tak, a dokreslím. Že se bude nedívej. No a pak už jde prostě jenom o to, co si prý nějak spojit, takže můžu vlastně začít. Začnu. 1, 2, 3. Můžu aj jakože stojím, tak udělám. A můžu být taky do toho. Tlesknu si do země, otočím, tlesknu. Je to už prostě jenom o tom, jak si to natrénujete sami a co si kde okoukáte. Co se vám líbí. Líbí se mě, tam se budu dívat na nějakého verbíře, tak se mi líbí se mě na cifra, tak si budu zkoušet tak dlouho, dokud ji nebudu umět. A pak už jde o to jenom tam nějak řadit.